Já teda si to vezmu takhle jako z prohlížeče a vlastně první věc, kterou chci ukázat, jsou Google fonty, to znáte, že jo? A já tady vlastně chci ukázat, jaké jsou možnosti použití Google fontů. Dostaneme se na vlastnost font display, která je hodně důležitá pro tu optimalizaci. Dostaneme se na to, co to znamená si ty Google fonty stáhnout k sobě. Podíváme se taky, co to znamená, když se použije preload, to znamená vlastně přednačtení toho souboru s webfontem. A taky se můžeme podívat ještě na ikon fonty a možná trochu taky na variabilní fonty, ale to ještě jestli stihneme, protože už o tom byla řeč docela hezkým způsobem, takže už bych to nerozebíral. Každopádně já vám nechci dát úplně best practice. Oni tady v tomhle neexistují best practice. Já bych řekl, že vám chci dát nějaký vlastně jako nástroje, pomocí kterých je možné vlastně ty věci vlastně optimalizovat podle toho případu, který zrovna řešíte. Takže pojďme se podívat. Já jsem si vyrobil takový vlastně jednoduchý webík. Vyrobil. No, ona už tady dneska byla řeč o ShopTetu. A já mám shodou okolností ukázku vlastně právě z jedné šablony ShopTetí. A to ne proto, že by to bylo na té šabloně dělané nějak špatně, ale protože to je dělané tak nějak jako normálně, jako to dělají všichni. Což může znamenat, že to je v pohodě, ale třeba se to dá i zlepšit. Takže se podíváme na ShopTet. Je to vlastně klasická šablona e-shopu, jako je to detail produktů v e-shopu, takže vlastně nic světoborného. No a když se podívám potom vlastně, jak to vypadá ve zdrojáku, tak zhruba nějak takhle. Jo, oni tady vlastně mají dvě CSS-ka, jedno je s nějakými ikon fonty, a pak další vlastně CSS-ko, které je tady někde dole, tak je vlastně nějaké hlavní CSS-ko toho webu. Jo, takže tohle je věc vlastně nepřekvapivá a taky není úplně překvapivé to, že tady se stahují vlastně dvě rodiny písem z Google fontů takovým tím způsobem, který znáte. Jo. Já, když se na to takhle dívám, tak vlastně jako první věc, kdy vždycky trošku zpozorním, když sleduju vlastně zdroják nějakého webu z pohledu web fontu, tak jsou ty řezy jednotlivé. Jo. Ty vlastně tloušťky, které tady jsou uvedené. Ve chvíli, kdy ty tloušťky jsou hodně blízko sebe, tak trošku zpozorním, jestli se tam trošku neplýtvá zbytečným stahováním nějakých souborů, protože často narážím na to, že na některých webech třeba grafici chtějí řezy 400, 500, 600, 700. Ty řezy jsou často hodně blízko sebe a je potřeba si uvědomit, že vlastně každý ten řez, pokud nemáme variabilní font, tak každý ten řez stahuje jeden zvláštní soubor. Takže tohle je taková jako první věc ke zvážení. Jinak je to vlastně vložené klasicky. To znamená, že když si to vlastně vezmu z pohledu vývojáře a když se podívám tady na Google fonty, tak to vypadá tak, že já jsem si tady vybral jedno z těch dvou písem, které jsou tady vlastně použité a můžu si tady vybrat některé z těch řezů a můžu se tady podívat, jakým způsobem vlastně ty věci si potom stáhnu. Tak tady vlastně v tuhle chvíli by se mi měl vytvořit takový nějaký košík, tady ho máme. A tady je možnost, kterou většina z vás zná, jakým způsobem si ty fonty vlastně stáhnout vlastně k sobě. Tohle je ta cesta, kterou vlastně zvolili v tom ShopTetu. Další možná cesta je import. Ten způsob, jakým ten import je zapsaný tady, to znamená, že oni vám doporučují dát ho do HTML hlavičky, je vlastně docela v pohodě. Je to vlastně podobná cesta jako pomocí toho linku. Ale už jsem viděl weby, a nebylo jich málo, u kterých ten import byl vložený na první řádky vlastně běžných stylů. Zkuste se zamyslet a možná mi zkuste napsat do chatu, proč je to špatně, ale hrozně špatně. Když bych tohle vzal, skopíroval a strčil to do svých CSS-ek. Zkuste napsat, třeba to na konci nějak vyhodnotíme. Já se vrátím k tomu vlastně běžnému vložení. Jo? Tady vlastně na tom není nic objevného. Já jsem přesně takhle to vlastně
vložili vlastně v tom ShopTetu a dělají to vlastně všichni skoro. Takže vlastně, když já jsem si to potom otestoval tady ve webpage testu, tak to vypadá přibližně takhle. Co já tady chci akcentovat, tak je, že u těch webfontů až tak moc bych se neřídil metrikami. Jo? Webfonty můžou ovlivňovat first contentful paint, možná largest contentful paint, možná budou ovlivňovat speed index, ale úplně není vhodné se řídit jenom těma metrikama, protože daleko důležitější, a já to říkám všem, je koukat na to, jakým způsobem ten web se opravdu renderuje. To znamená koukat se na ten filmový pás. No a tady vlastně, když se na to dívám, tak ono, je to tady na emulovaném pomalém mobilu, tak když se na to dívám, tak nějaké první vykreslení tady proběhne v 8. vteřině, ale jaksi tady chybí ten text, jo, v tuhle chvíli. Já se tady musím zastat borců ze ShopTetu, takhle to oni neudělali. Já jsem to takhle schválně pokazil, protože takhle to dělá spousta jiných webů a není to dobře. Takže tohle je věc, která je tady jaksi vadná. Petr, který mluvil přede mnou, tak říkal, že potřebujete půl vteřiny na to, abyste toho uživatele přesvědčili, jestli má dál číst. No a když tam není text, tak to prostě nepůjde. Takže tady trvá zhruba 3 vteřiny, než se jakýkoliv text zobrazí. To není dobře. Já se ještě vrátím potom tady, podíváme se ještě tady vlastně na to vlastně, jak ty soubory se tady stahují. Vypadá to tak, že vlastně už během vlastně parsování HTML ten prohlížeč dostane instrukci, že tam někde je to CSS s těmi webfonty, naváže tady spojení, jo, tohle je navázování spojení na tu doménu fonts googleapis.com a stahuje to jejich CSS. Až v tuhle chvíli, když má tady tohle CSS, tak někde tady dole, podle priorit, které aktuálně řeší, protože on tady mezi tím musel ještě stáhnout obrázky, které jsou uvnitř toho dokumentu, tak tady někde začal stahovat ty webfonty. Možná si řeknete, že to je relativně pozdě, já si to myslím, že to je relativně pozdě, ale k tomu se ještě vrátíme. Takže tohle je nějaký takový jako standardní způsob vložení těch webfontů s pomocí Google fontu. Další věc, která vlastně mě, nebo první věc, která by mě pro optimalizaci měla zajímat, je vlastně deskriptor font display. Dneska už to není žádná novinka, ale pořád se na to zapomíná. Já vlastně na každém druhém webu, který optimalizuju, tady tohle vlastně řeším. A je to vlastně o tom, že vy, když definujete ten web font, tak máte taky nadefinovat způsob, jakým se bude vykreslovat při načítání těch souborů. Standardně se načítá tady tímto způsobem, takzvaným jako blokujícím způsobem, to znamená, že ten prohlížeč 3 vteřiny čeká na to, jestli se nestihne stáhnout ten web font a na pomalém připojení se to většinou nestihne, takže on 3 vteřiny vlastně schová veškeré písmo. Co vy musíte udělat, je nějakým způsobem jinak nadefinovat tu vlastnost font display. Máte několik možností. První možnost, když neberu tu výchozí, která je blok, tak je první možnost je swap. Pokud jsem se koukal, tak nová verze Google fontu ve výchozím stavu používá tu možnost swap. Nemyslím si, že to je nejlepší řešení, protože ve chvíli, kdy jste na desktopu, na hodně rychlém připojení, tak se vám vždycky stane to, že vám tam nějakým způsobem problikne to původní systémové písmo. Já jsem to původně používal, odcházím od tohohle už vlastně docela dlouho, ve prospěch tady téhle varianty fallback. Fallback je dobrý v tom, že je tam 100 milisekundová takzvaná čekací perioda, blokující perioda, kdy on vlastně nezobrazí vůbec nic. To znamená, že i na tom rychlém připojení se vám 100 milisekund nic nezobrazí a na rychlém připojení se pravděpodobně za 100 milisekund stihne stáhnout a zobrazit web font. To znamená, že ta zobrazovací perioda časová je potom vlastně už s tím web fontem. Takže vlastně pro takové běžné případy, kdy ty web fonty jsou, řekněme, ne úplně tak moc podobné tomu vlastně systémovému písmu, tak doporučuju fallback. Metoda optional, nebo vlastně varianta optional, je určená pro situaci, kdy vy chcete
dát tomu prohlížeči takzvaně na výběr. On může třeba první zobrazení stránky dát jenom se systémovým písmem a až u druhého zobrazení stránky, u zobrazení druhé stránky z vašeho webu, on potom zobrazí webfont. Takže je dobré mít na paměti všechny tyhle možnosti, podporují to dneska už vlastně všechny prohlížeče. Pokud se bavíme o Internet Exploreru jako o prohlížeči, tak pak ano, je tady vlastně ta situace, že on používá tu metodu swap, to znamená, že on vlastně problikává to systémové písmo před tím zobrazením toho webfontu. Takže teďka si řekneme situaci, kdy já jsem si řekl, OK, tak tohle vylepším. Já tomu vlastně můžu vylepšit poměrně snadno tím, že když se podívám tady zpátky, tak tady vidíte, že pokud to nevidíte, tak já vám to řeknu. Je tady vlastně parametr display swap, tak já můžu to display swap nahradit za display fallback a bude to fungovat tak, jak já si myslím, že je ideální. Pojďme se podívat dál. Dále je tady možnost vlastně stáhnout ten webfont. Vy si ho můžete stáhnout lokálně. To je taková jako pokročilejší optimalizace a je dobrý vědět, že to jde. Nicméně, když si ho stáhnete tady, tak stáhnete vlastně, řekněme, zdrojové soubory, takže tam budou nějaké TTFK, OTFK, kdo ví co. Budou tam třeba taky variabilní verze, takže je zajímavé to třeba mít, ale vy potřebujete formát WoW a WoW 2. Ten formát potřebujete, protože vlastně tyhle dva potřebujete, protože jiné už prohlížeče dneska nevyžadují. Takže WoW a WoW 2. A na to, abyste stáhli z Google Webfontu WoW a WoW 2, vám doporučím věc, kterou mnozí z vás znáte, Google Webfonts Helper, který vlastně dělá to, že tady je možné si stáhnout ty fonty v těch dvou formátech, včetně toho předpisu, který máte vložit do CSS. Takže takhle si to vlastně uložíte na lokál a když si to uložíte na lokál nebo respektive vlastně na vaší doménu, tak se tam neděje vlastně potom v tom vykreslování se neděje to, že ten prohlížeč musí navazovat spojení. Jo, tady tohle, co jsem vám ukazoval. Znamená, tady vlastně se neděje to, že ten prohlížeč, když jsem na HTTP2, tak to navazování spojení je relativně drahá věc. Jo. Když všechno fičí z jedné domény a z těch věcí, které jsou kritické pro první zobrazení, což jsou i webfonty, tak by to za mě úplně ideálně mělo fičet všechno z jedné domény. Takže tohle tady vlastně můžete odstranit tím, že uděláte tu optimalizaci, že to uložíte k sobě. Já jsem tady zároveň vlastně pustil to tu věc s tím font display a vypadá to nějak takhle, že tady se prostě nestahuje to CSS s těmi webfonty. Takže já jsem ušetřil za navazování spojení na CSS na Google a ušetřil jsem za stahování toho CSS. Takže to je věc, kterou pokud už třeba na webu řešíte nějaké stovky milisekund v tom kritickém renderování té první stránky, tak se může hodit. Další možnost je přidat tam preload. Pokud neznáte preload, tak preload je taková prima věc, kterou když si dáte do HTML hlavičky, tak ona vlastně udělá to, že některý frontendový prvek vlastně vezme a dá mu vyšší prioritu. To znamená, že když já tady vlastně v tom příkladu, který jste tady viděli, když přejdu potom vlastně do toho už pokročilého řešení, tak to s tím preloadem bude někde tady trošku ještě později. Jo, já vlastně ty webfonty stahuju v rámci tady tohohle CSS, mám je uložené vlastně u sebe a tady pomocí toho preloadu já vlastně říkám, že pozor prohlížeči, bude tam soubor, tady tenhle a ještě tenhle, u kterého si myslím, že je důležité ho stáhnout brzo. Tenhle a tenhle jsou ty dva řezy fontů, které jsou vidět v tom prvním viewportu hlavně na mobilech. Jo, já se snažím vlastně rychle zobrazit nadpis, to znamená název produktu a nějaký text, který je pod tím. To je to, co mě primárně zajímá. Všechny ostatní webfonty nemusí být tak rychle. On ten preload má totiž i svoje nevýhody, takže je dobré nedávat ty věci sem všechny, protože preload jako koření, s tím se musí šetřit. Tak a teďka se pojďme podívat, jak to vlastně dopadne potom vlastně s tím preloadem. Jo. Tady se stahuje HTML dokument. A tady už se začaly stahovat ty webfonty, které já chci vidět vlastně v tom prvním výřezu. To je super.
Jenomže, kdybych tady narval 8 webfontů, tak si všimněte jedné věci. Já vlastně zároveň na tom HTTP2, zároveň s těmi webfonty tady stahuju nějaké CSS a CSS nutně potřebuju pro první vykreslení stránky. To znamená, že ten preload těch webfontů udělá to, že on mi trošku spozdí to první jakési, aspoň nějaké zobrazení té stránky. Takže opravdu jako s kořením by se s tím mělo zacházet. Tak, no a já už si myslím, nemám úplně moc času, takže já to vlastně teďka vezmu už jenom hopem. A co bych tady ještě dál, jako by se dalo vylepšovat, jo? Vy to asi moc dobře tady nevidíte, ale když se podíváte na to vykreslování, tak by se tady dalo vylepšovat to, že já tady v hlavičce nevidím ikony. Ikony tady nevidím, protože jsou řešené ikon fonty, protože ikon font není úplně dobré řešení z pohledu performance, z pohledu rychlosti vykreslení pro ikony. Já chápu, že to má skvělou vlastnost v tom, že je to efektivní a jednoduché k použití, ale obecně navrhuju, ale aby alespoň věci, které jsou v tom prvním viewportu, to znamená vlastně v těch horních částech té obrazovky, aby se řešily SVGčkama. Já o tom asi teďka už víc neřeknu, když tak se k tomu vrátíme v rámci otázek, nebo budete mít v chatu odkaz tady na tuhle stránku, ve které já trošku víc argumentuju proti ikon fontu, proti jejich používání, nejenom z pohledu té rychlosti, ale i vlastně z jiných pohledů. A pokud si to chcete zjednodušit, tak ikon fonty v pohodě používejte, ale na ty kritické věci, které jsou vidět v tom prvním reportu, prostě použijte SVGčko. No, další možné optimalizace, a to ještě řeknu jako poslední tip, je tady tahle stránka, na které je vlastně způsob, jakým je možné vkládat variabilní fonty z ikon fontů do stránky. Variabilní fonty, už to tady padlo, mají výhodu v tom, že namísto těch několika řezů se vlastně stáhne vždycky jenom jeden soubor. To je skvělá věc. Dá se s tím docela hezky pracovat. A tady někde dole uvidíte seznam všech variabilních fontů, které jsou na Google fontech. A není jich úplně málo, jak vidíte. Takže to je taková dobrá zpráva na závěr. A já mám rád, že jsem na to přišel při přípravě té přednášky, protože si mám s čím hrát. Tak to je za mě všechno. Já bych to ještě shrnul. Pokud optimalizuju web fonty, vždycky dobře se naučit tu vlastnost font display. Lepší optimalizace ještě je zkusit si pohrát s preloadem a další optimalizace může být umístit si ty web fonty k sobě na lokální doménu. A to je všechno. Tak děkuju. Jinak k tvé anketě, většina nebo 60% lidí používá Google fonty a 40% Aha. Fontface. Jaký největší fail s tou optimalizací si viděl? No, failů z optimalizací člověče jsem viděl hodně, jo? Některé byly i moje, ale failů s webfontama já si vybavuju jeden, kde vlastně na jednom webu jsem vlastně zpozorněl, když jsem viděl, že se stahuje asi 5 mega ve webfontech, přičemž jeden řez u některých těch vlastně fontů měl zhruba 1,5 mega. No, tak ta optimalizace spočívala v tom, že jsem pomocí nástroje, to teďka řeknu tip na nástroj rovnou, který se jmenuje Glyphhanger, který vlastně umí vlastně vytáhnout z souboru s web fontem jenom ty znaky, které ten uživatel na tom daném webu potřebuje. Tak z toho 1,5 mega na jeden řez bylo asi 16 kilo. To byla docela dobrá optimalizace, to mě bavilo, to hrozně hezky vypadaly ty grafy. Mám tady na tebe nějakou otázku od Václava Kionka. Jestli máš zkušenosti s Adobe Font, má nějaké pro a proti? Hele, nemám. A v rámci vlastně ani vývojářské praxe, ani té vlastně optimalizační, jsem viděl těch webů docela hodně a pokud někdo něco používá, tak vlastně jako alternativu, tak tohle používají, ale tam třeba, jo, pardon, já jsem teďka, já kecám, já s tím samozřejmě mám zkušenosti, protože to je Typekit, že jo? Já tomu říkám Typekit. Ano, tam je trošku nevýhoda třeba, že oni nepodporují nativně tu vlastnost font display,
A úplně si neumím představit, že by dovolili si stáhnout ty fonty k sobě. To znamená, že z pohledu optimalizací to je tohle je vždycky ta horší varianta. Takže bohužel nemám lepší zprávy. Pak je tady otázka, hele, Nicky Okurcoland jak, jo, Aha, pěkný. zapisujete SVG, jak zapisujete SVG, dáváte do image tagu a proč? Nevím, jestli to je otázka přímo na tebe. Pokud jde o ty SVGčka, tak tam je samozřejmě výhodné to, že těch možností, jak to dát do té stránky, je hodně. Já to tady i rozebírám v tom starším článku o těch ikonfontech. Vložit SVG přímo do HTML je super v tom, že se to opravdu rychle zobrazuje, ale zase to není vhodné třeba pro komplexnější ikonky. Takže ono fakt záleží. Já si myslím, že používám vlastně skoro úplně všechny ty varianty, které tady jsou uvedené. Pokud se nepletu, tak jsou čtyři, jak strčit SVGčko do HTML.